Nedělní závody o Havířovský Zlatý Kahanec na Těhlickém okruhu začaly třídou Klasik 175 a 250 kubíků. Pokračovali třídou Supermono plus Twin na 6 kol. To je tento závod. Třídu Supermono vyhrál Libor Kamenický před Vítězslavem Hatanem a Pavlem Navrátilem. Ve třídě Twin zvítězil Paul Showsmith z Velké Británie před Petrem Kuncem a Davidem Hanzalíkem. Pak už přišly na řadu nezbytné oficiality. Nejdříve přelet a akrobacie letadel, vystoupení mažoretek, představení hostů, krátké proslovy, oficiální zahájení 29. ročníku závodu a položení kytice u památníku obětí životické tragédie. V zápětí začali do prostoru startu a cíle najíždět jezdci prvního závodu IRRC, dalšího dílu prestižního evropského šampionátu, který opět po roce zavítal do České republiky. Na Těhlickém okruhu se jezdci představili ve dvou samostatných závodech. Do toho prvního se právě řadí. 9, závodník, který bojuje tedy o stupně výšku zůstupnosti. Nelze našeho Aleště a Anders Vlaka, to je také čististovka Supersport, dánský závodník na Kawasaki. Odlocení vezení Forbes Rolls, také jeden z těch kamenátů na celkové seriálu a 48. Michal Jiroš, Česká republika, Yamaha R6. Takže Michal Jiroš, šestá řada. Zažil jsem závody, kdy to opravdu bylo i malinko přes.
Cílem posledního osmého kola projel nakonec jako první Holanďan Branko Srnanov na stroji BMW s číslem 660 a nejrychleji zajetým kolem. Připomeňme, že jedno kolo měří 6100 metrů. On ho zajel za 2 minuty 16 vteřin a 349 tisícin, průměrnou rychlostí více než 101,60 km za hodinu. Druhý byl s 226 Didier Grams z Německa a třetí se startovním číslem 2 Frank Bakker z Holandska. Věnce a pohár jim předával Daniel Pavlas, náměstek primátora města Havířova. A vítěze historii dělického kruhu se stává Holanďan Branko Srnanov. Náměstek primátora Havířova pro sport na tělovýchovu se dává opět tedy vítěznému Srdanovi. Věnec, pohár a samozřejmě je tu náležitý.